7, 6, 5, 4. Kolejny błąd. Niech pan
Ale ještě mu to nějak vyrobil na Matruga. Ještě spoiler, spoiler, jedě nikam tam zemtí. Ostatně sekundy, už to padne teda jsem první na země. Nikam vyhrál, druhý tam zemtí. Nešta jedě, účak než už skončil. Skud to skončil, než už skončil. Skutek skončil, na lehku skončil, nikam jedna to vrátka.